slyším, jo. Z auta, tak si pojď stoupnout. Ale takhle chci stoupnout dopředu. Neboj se. Hele, na špátek jde. No, to jde proti sobě, viď? Tak to bylo na ročku. Přijede rychle. My jedeme taky takhle rychle. Úplně samé, viď? A jak to vystoupíme? Vidíš. Je tady úplně samé, viď? Paráda. Ok, takhle tady najedeme. Se slak, viď? Jo? Trošinku, viď? Tak a jsme tady. Dobrý? A můžeme jít potom na spátek? No pojedeme.